Jo, no.
Poslušnost paní Jánská, co se týká ovladatelnosti bez vodítka, není tam stálá pozornost na psovoda, je tam občasná roztěkanost, ale i místy vlastně se nám vlastně projeví soustředění na psovoda, ale není to stále. Hodnotím poslušnost velmi dobře. 9 body u poloh sedni, lehni, vstáň, tam to začalo vlastně odložením nebo ponecháním feny na místě s tím, že byla to hodně roztěkaná s pozorností všude okolo a psovod používal takové zvukové povely pro soustředění se na psovoda před vždycky dáním polohy posunkovým. Takže za tu nepozornost a za ty povely navíc tam je bodová ztráta. Jinak vlastně se pro sednutí použít maličko delší povel a 2 povely pro polohu vstáň. Hodnotím ve známce nedostatečně na té horní hranici 6 body. U odložení za pochodu v sedě sednutí bylo v pořádku. Při vlastně otočení psovoda a zpáteční vykročení tam se zvedla. Nesetrvala v té jedné poloze. Hodnotím nedostatečně na té horní hranici 6 body. U štěkání psa tam byla drobně změna polohy psa vlastně při tom štěkání a opět před dáním posunkovým povelem takový to zakašlání, takový ten zvukový povel pro upozornění, něco se bude dít. Hodnotím známce dobře, 8 bodů u plížení. Tam zpočátku byla taková natěšená na to, trošičku to narušila tím štěknutím a jinak mírně vlastně stále nad zemí i tou první částí těla, tou přední, takže dávám za dobře 8. U aportu šplhem nebyl úplně zcela pevně držen, mírné pohoupnutí činky, jinak to bylo všechno v tempu, v pořádku, hodnotím dobře 8 body. U kladiny, co se týkalo toho prvního směru v pořádku a ten druhý zpáteční, tam bylo vynechání vlastně té první příčky a takové to při sednutí, jako na tam naklonění pro to sednutí, hodnotím velmi dobře. 9 u vysílání vpřed. Tam jsem měla na druhý povel lehnutí a to první bylo pořád, to přivolání, pardon. A co se týkalo přivolání, tam jsem dala z té první poloviny hodnocení nedostatečnou 0, takže -5 a vysílání, když se vrátím zpátky, tak ty 2 body za povely navíc hodnotím dobře 8 a u toho přivolání zpátky to druhé bylo v pořádku výborně, takže 5 body v té celé známce. U dlouhodobého odložení výborně za 10, celkem poslušnost 77 bodů.